Tým má novinku. Pravý zelený čaj s mangem. Herkot. Pánové, tohle je prosím mimo záznam. Jo. Lahodný čaj v pramenité vodě z Karlových varů. Pane prezidente, musíme točit, nebo místo nás pustí reklamy. Já bych poprosil, aby nikdo v mé přítomnosti nepoužíval slovo reklama. Tým. Čaj, který Češi milují. Od Aquily.